Věděli jste, že 8 hodin spánku vám nezajistí energii na další den? Více než na kvantitě totiž záleží na kvalitě. Několik hodin až minut před tím, než ulehneme, totiž výrazně ovlivňuje to, jestli se druhý den budeme cítit odpočatí. Zkuste večer omezit velká těžká jídla, vyhýbejte se kořeněným jídlům a nebo třeba kyselým. Omezte také příjem nikotinu a alkoholu. Sice po takové skleničce vína rychle usnete, ale váš spánek a jeho kvalita bude narušena. 1 až 2 hodiny před spaním se nevystavujte expozici jasného světla, abyste si nenarušili produkci melatonínu, spánkového hormonu. Hlubší pohled na spánek, více typů a především individuální pomoc nespavostí najdete na exkluzivním kurzu spánkové terapie. Nejbližší běh teďka v lednu, tak si chytněte svoje místo. Těším se na vás.